Dobrý den. Je škoda, že nemůžu vás vidět, vás všechny, kterým mluvím, ale fakt, že dnešní doba se trochu změnila, tak se připojím k tématu, o kterém Honza Kremláček v podstatě také náznakem mluvil, ukazoval křivku růstu prací z funkční magnetické rezonance, což je metoda, která mě před mnoha lety jako studenta zaujala a jsem rád, že pořád funguje a jejich nebo krásné sdělení kolegů z biofyziky a z fyziologie a z patofyziologie o mozku skutečně mě zaujalo, protože nejsem v tom odborník. Já se pokusím vám aspoň trošku se přiblížit k té kvalitě té předchozí přednášky tím, že se vám pokusím ukázat ani ne vědecké experimenty, jako spíše využití vědy, které je v podstatě v tuto chvíli vázáno na epidemii covidu, která bohužel je realitou, je to něco, co nás všechny nám změnilo život. Začnu několika nezáživnými slajdy, které rychle projdu a v podstatě je evidentní, že COVID je nepříjemná záležitost, která rozhodně nezmizela s červencem ani se srpnem, jak nám radili mnozí moudří lidé, jako třeba prezident Trump nebo jiní chytrolíni. Je to v podstatě extrémně nebezpečná infekce, která u většiny lidí probíhá bez symptomů. Nicméně u části pacientů, kterých je sice proporcionálně relativně málo, ale při velkých počtech té nakažené populace to znamená skutečně závažný problém, protože to vyuštění do pobytu v nemocnici nebo na JIP nebo případně do rizika úmrtí je skutečně velké a zahlcuje všechny systémy, všech i velmi kvalitních zdravotních systémů, jako třeba německý nebo holandský. Je fakt, že někdy je taková zrada, že druhý týden po počátku infekce přijde klinické zhoršení i u původně mírných průběhů, takže kriticky je zhruba 8 až 10. den od vzniku symptomů. Někteří pacienti mají pouze to postižení tou virovou infekcí, takovou jakoby chřipečka like. Nicméně velká část těch lidí má zánětlivou odpověď právě ten druhý, třetí, čtvrtý týden a ta může být spojena s mnoha komplikacemi, o kterých vám ještě něco řeknu. Nicméně, co je nebezpečné, tak to je to, že většina těch šiřitelů infekce jsou lidé, kterým nic není, jsou buď zcela asymptomatičtí, anebo jsou předsymptomatičtí, to znamená, že budou mít symptomy za dva dny, ale právě ten den, kdy se setkají s vámi, tak vás nakazí. Teď ten obrázek je z Medscapeu, je to obrázek pro lajky, je zjednodušeně ukázaný, čili je tady křivka, která ukazuje, jak postupně se v podstatě, jak se postupně mění nálož virů, kterou máme v sobě, nebo mají pacienti v sobě. Je fakt, že nejvíc virů v našich dýchacích cestách, třeba v nosohltanu, máme v době těsně předtím, než začínáme mít symptomy. A teprve, jak si ten třeba druhý, třetí den, co máme v sobě hodně virů, začínáme mít obtíže, proto je to zrádné v tom, že třeba trvá nějakou dobu, než člověk, který šíří infekci, si uvědomí, že je nemocný a třeba někam se izoluje. Nicméně po té akutní virové fázi následuje takzvaná hyperimunní reakce, kdy tělo člověka začne reagovat velmi aktivně, v podstatě tak, že jednak může stoupat horečka, může být poškození mnoha orgánů, zejména plic, srdce a dalších orgánů a také může dojít k tomu, že se na různých místech těla v tepnách i v žilách sráží krev. Zlepšení toho stavu následuje velmi pozvolná a není vůbec výjimkou, že 6, 8, 12 týdnů po vlastně vzniku nebo po diagnoze covidu se těm teprve pacientům udělá dobře, případně se jim ani dobře v té době neudělá, trvá to třeba delší dobu. Tady je obrázek, který je optimistický v tom, že 80% nemocných, aspoň co víme v tuto chvíli, má buď asymptomatické, lehké nebo střední klinické stádium, to znamená, že nemusí být v nemocnici. To je velká výhoda, protože kdyby jsme měli COVID v takové intenzitě a síle, jako je třeba MERS nebo SARS, to znamená infekce, které byly v posledních 20 letech a jsou také koronavirového původu, tak bychom těch pacientů v nemocnici měli daleko víc, ale naštěstí 80% z nich, možná ještě víc, nemusí být v nemocnici a mají buď teda mírné nebo vůbec bezpříznakové, anebo střední stádium. Asi 15% lidí má těžké obtíže, má skutečně
velké zadýchávání, nízký krevní kyslík, mohou mít zvracení průjmy, obrovské jaksi ztráty váhy, protože několik dní nebo i třeba 20 týdny nejí a málo pijí. Ti pacienti mají většinou na CT hrudníku pokročilé změny, které vám ukážu, mají v podstatě oboustranný difuzní zápal plic a mnoho dalších komplikací. To jsou pacienti, kteří někdy jsou doma, někdy jsou v nemocnici, čili dejme tomu polovina z nich skončí v nemocnici. A pak je 5% lidí, kteří jsou v kritickém stavu, kteří bez nemocnice by skutečně jako nebyli dlouho na světě. A právě péče o tyto pacienty je naprosto zásadní, že my, když dokážeme se postarat o ty nejtěžší z těch těžkých a o ty kritické, tak výrazně snížíme počet zemřelých. A myslím si, že Česká republika byla před několika týdny na hraně toho, že skoro hrozilo, že se o ty pacienty nepostará, ale pak díky prozřetelnosti klesl počet lidí a možná také díky těm opatřením a naštěstí se ta situace tak dramaticky jaksi neskomplikovala, že bychom museli odmítat pacienty, ale třeba v Polsku v tuto chvíli je úplně kritická situace, která dále se zhoršuje. Otázka, kterou kladou často nám pacienti a kladou to samozřejmě i různé weby pacientských organizací v celé Evropě, je jak dlouho, když mám koronavirus, jak dlouho jsem infekční. Je pravděpodobné, že z těch, kdo mě poslouchá, někdo měl koronavirus. Zkušenost s tím je nepříjemná, když vám přijde SMS, že jste pozitivní a máte se samotrasovat na stránkách krajské hygienické stanice a nevíte, co bude a v podstatě voláte svému obvodnímu lékaři a ten vám něco řekne, pokud je šikovný, tak vám poradí, pokud nemá čas třeba, tak vám poradí jen trošku, vy sháníte informace, bojíte se, že někoho nakazíte. Čili odpověď na tuto jednoduchou otázku, jak dlouho jsem nakažlivý po té, co se u mě našel koronavirus, tak odpověď je u většiny pacientů zhruba 10 dnů, 10 až 14 dnů, je to drtivá většina pacientů, potom 14 dnů už bývá negativní a v podstatě 99% lidí je negativních asi po 21 dnech od v podstatě první pozitivity. Je samozřejmě pravda, že jsou lidé, kteří to mají trochu delší, ale většina lidí se vejde do těch 14 dnů. To je odpověď na tu jednoduchou otázku. Je pravda, a to je důležité říci, že většina lidí má ten průběh takový, jako je nakreslen tady na tom obrázku, který je z nějaké australské stránky pro pacienty, kdy je inkubační doba zhruba 5 dnů, může být samozřejmě i další, ale většinou 5 dnů. A v té inkubační době na jejím konci už je ten člověk infekční a je to doba, kdy právě šíří okolo sebe infekci a nakažuje další lidi. No a zhruba ta nemoc u těch pacientů, kteří mají to štěstí a probíhá to mírnou formou nebo oligosymptomatickou, tak to trvá těch 10 dnů. Někdy může to trvat díl. Když ten člověk už 3 dny nemá symptomy, tak ho můžeme téměř jistě považovat za neškodného pro ostatní a hlavně je to člověk, který už se může třeba pokoušet pomalu vracet do pracovního procesu. Tady to je obrázek, který samozřejmě lidem, kteří třeba se nezabývají plícemi, moc neřekne. Jsou to takové chuchvalce a nějaké trubičky a nějaké cévy. Je to v podstatě obrázek schematický plic a ukazuje, že v podstatě u nemocných, kteří mají COVID, dochází k jedné zajímavé věci. Oni mají takzvaný stav, kterému se říká šťastná hypoxémie. Oni mají nízkou hodnotu krevního kyslíku, což je škoda, což je špatně, což jim vadí, ale oni to sami nevnímají, protože mají takovou zvláštní poruchu a díky té poruše mají porušenou funkci vnímání dušnosti. Takže hrozí, že takový člověk, když je třeba doma sám a nemá nikoho, kdo by se o něj postaral nebo se na něj podíval, tak může mít těžce porušenou funkci plic a nepřijde včas do nemocnice. Proto také není dobré, aby lidé, kteří mají koronavirus a jsou doma, třeba 2-3 dny jeme dobře a pak se to komplikuje, tak aby třeba z té ohleduplnosti nebyli vlastně s nikým v kontaktu. Je dobré, když se o ně někdo postará, když rodina je s nimi, zkontroluje, protože se může stát, že pak ten člověk se během jednoho dne zhorší a když nikdo není okolo, kdo by mu řekl, není ti dobře, pojď, pojedem do nemocnice, tak tomu člověkovi to může skutečně zachránit život. Ta asistence, to okolí, čili vyzývám jenom to, když budete mít někoho v rodině, tak se o něj starejte, nemusíte přímo s ním spát v místnosti, ale potřeba ho kontrolovat, dívat se na něj, dívat se, jestli je v pořádku. Tady ten obrázek ukazuje v podstatě na schéma, které sice pro vás nebude nějak srozumitelné, ale je to jenom schéma, obrázek, který ukazuje na krev a ukazuje na to, co se děje v krvi u lidí, kteří mají COVID, u některých pacientů, naštěstí u menšiny, ale
u té menšiny to je velmi nebezpečné, a to je aktivace krevních destiček, aktivace krevního srážení a aktivace prozánětlivých imunitních procesů, kdy to tělo, které už se třeba zbavilo toho viru, tak reaguje zánětlivě v různých lokalitách a může ten člověk mít velké obtíže třeba 14 dní poté, co už v podstatě, co byla diagnostikována u něj přítomnost covidu. Takže už třeba nemá virus, ale probíhá u něj proces, který je potřeba nějak léčit. Tady jsou tři obrázky, které ukazují v podstatě to, jak vypadá takový zápal plic. Jsou to obrázky výřezy od tří pacientů. Ten obrázek A, tomu se říká denzita typu mléčného skla, je to něco skutečně takového zvláštního, taková šedá část plic, protože to černé, to je vzdušná plíce, a to šedivé je plíce, která je nemocná, je tam právě ta zánětlivá odpověď, je to taková vlastně pneumonie, zápal plic, který se vyskytuje v periferii plic na mnoha místech. Obrázek číslo B ukazuje ještě trošku větší nález, říká se tomu česky šílená dlažba. Skutečně je to jako, když vám někdo dělal dlažbu v kuchyni, v koupelně, udělal vám každou dlaždici jinou, tak tady ty dlaždice to jsou vlastně okrsky plíce, která je úplně prosáklá zánětlivými buňkami, ta plíce nemůže fungovat a tomu člověkovi se dostává málo kyslíku do krve. A poslední obrázek je typický zápal plic, který se ale může v této takové podobě mnohočetných bílých obláčků vyskytovat u pacientů, kteří mají covid. A to všechno může být třeba i u jednoho pacienta dohromady na mnoha místech, v obou plicích, ve všech pěti plicních lalocích. Co je důležité, většina pacientů, jak už jsem říkal, minimálně 80%, možná víc, může být léčeno doma. A tam je úplně druhá zásada, ti pacienti by měli skutečně mít někoho, kdo se o ně postará, kdo dohlídne, aby pili, aby něco jedli, kdo jim dá vitamíny, protože vitamin C, vitamin B a vitamin D jsou velmi užitečné, Dčko třeba jednou týdně a Cčko s Bčkem každý den. Dostatek spánku je strašně důležitý, léky proti bolesti, pokud je bolest, léky proti horečce, pokud je horečka, a rozhodně nepřerušovat léčbu ostatních nemocí, kterým my říkáme komorbidity. A to je strašně důležité, protože občas je v televizi nějaká zpráva o tom, že třeba léky proti vysokému krevnímu tlaku způsobují, že pacienti umírají na covid. To samozřejmě je velmi zjednodušené a není to pravda. Ukázalo se, že skutečně každý, kdo má vyšší tlak, každý, kdo má nějaký lék na vysoké krevní tuky nebo jiné věci, které byly dávány do souvislosti s covidem a s jeho horším průběhem, tak to je jinak. Je to tak, že většina těch pacientů má obtížné průběh covidu, když má třeba ty nemoci, ale ty léky samotné o sobě není dobré přerušovat, nemělo by se to dělat, a když máte pochybnosti, můžete zavolat svému kardiologovi nebo internistovi, aby vám poradil, co s těmi léky, ale třeba ani léky na chronickou obstrukční plicní chorobu nebo na plicní fibrózu, léky na astma se nesmí přerušovat. Co je důležité pro nás jako nemocniční lékaři je to, že máme k dispozici léky používané v nemocnici. Musím vám říct, že třeba Světová zdravotnická organizace tak nějak trošku má jiné návody třeba než různé evropské instituce. Evropa naštěstí, díky tomu, že funguje jako celek, a i když my jako Češi moc solidární bohužel nejsme a často se člověk stydí za to, jak se chováme k lidem, kteří mají menší štěstí než my, myslím tím různé minoritní skupiny, které u nás hledají bezpečí a nenalézají ho, tak díky Evropské unii Česká republika patří mezi země, která má hodně léků, nejenom remdesiviru, ale i dalších léků proti tomuto nebezpečnému onemocnění. A protože WHO nemá ty léky pro většinu afrických zemí, pro Jižní Ameriku, pro chudé země jihovýchodní Asie, tak proto víceméně ani nepodporuje moc používání remdesiviru, ale světová nebo americká instituce, která se jmenuje FDA, což je instituce, která schvaluje všechny nové léky ve Spojených státech a je extrémně přísná, tak schválila používání remdesiviru a máme 4 velké studie, které prokazují, že včasných stádí funguje. Funguje to jisté u některých pacientů, když se podá velmi včas i plazma vyléčených lidí, proto moc děkuju všem a jistě možná někdo z vás, kdo to poslouchá, tak má někoho v rodině, kdo byl tak hodný, že po té, co se vyléčil, tak po několika týdnech daroval svoji vlastní plazmu, pomohl tím zachránit někomu život. Je to skutečně extrémní dar a každý by si to měl považovat, že existují mezi námi lidé, kteří darují plazmu, aby zachránil někomu život. Je to srovnatelné s tím, když darujete kostní dřeň nebo svoje krvinky, protože tou plazmou můžete výrazně pomoci, zejména pokud ten doktor to dává pacientovi včas, ne pozdě v té časné fázi. Různé léky proti srážení krve mohou zachránit člověka, protože mu mohou
léčit různé se krevní sraženiny, které se u některých pacientů v některých fázích té nemoci vyskytují. Kortikoidní léčba, velmi levná léčba, ale efektivní, která se také dává, a potom kyslík, což je zázračný lék, který pomůže překlenout období, kdy tomu člověkovi je nejhůř a pomůže vám zachránit jeho život. Teďka jsem si dovolil jenom něco maličko, abyste pochopili, že když máte někoho z rodiny, který je v nemocnici a ti lékaři řeknou, tomu dáme Remdesivir, tomu nedáme, tak díky tomu, že ho máme dost, skutečně můžu moc poděkovat, že díky právě těm různým kvótám z Evropské unie dostáváme trvale přísun těchto léků a máme docela dobrý systém dozoru nad preskripcí Remdesiviru. A ten Remdesivir je dostupný ve všech částech České republiky. Tak se všichni lékaři řídí tím a dáváme ho u lidí, u kterých by mohl fungovat. On pokud bude fungovat, tak bude fungovat v časných fázích té nemoci. Zhruba do 5, maximálně do 7 dnů od vzniku příznaků. Jakmile někdo má příznaky už 14 dní a má COVID diagnostikovaný třeba na počátku listopadu a přišel by dneska, tak tam ten Remdesivir už zaručeně nebude vůbec fungovat. A protože právě WHO v té své studii Solidarity smíchalo jablka s hruškama a ještě se švestkama, tak vlastně spojilo pozdní časné podání Remdesiviru a proto jim nevyšla jeho efektivita. Když ale několik jiných studií se zaměřilo právě na to, v jaké fázi se podá Remdesivir, tak když se podá v té fázi časné u lidí, co mají zápal plic a mají nižší krevní kyslík, ale ještě nejsou napojeni na umělé plicní ventilaci, tak to jsou pacienti, u kterých to výrazně, výrazně pomáhá, zkracuje to pobytu na jipce, zkracuje to dobu v přítomnosti virů v těle a pravděpodobně to prodlužuje život. A tady jsou vidět na obrázku, je tady šest lidí od sportovce přes dědečka, který chodí s chodítkem s asistentem sestřičky, tak to jsou pacienti, kteří všichni by měli Remdesivir dostat. Pouze člověk, který třeba už má konec svého života, umírá na nějakou jinou nemoc nebo má demenci a vůbec se nehýbe, už jenom leží, má proleženiny. To jsou lidé, kterým se Remdesivir v celém světě nedává, ale v celém světě, v celé bohaté Evropě se dává všem lidem na všech obrázcích, na těch šesti, ukazuje to takzvané skóre křehkosti. Když je to mezi jednou a šestkou z devíti, tak je to indikováno. Čili my se snažíme dávat Remdesivir stejně tak jako jiné nemocnice i v našem kraji, takže je to jistě dobrá věc, která pomůže některým pacientům, zejména dá se včas. Dává se do žíly po dobu 5 dnů. Hyperimunní sérum neboli konvalescentní plazma, je to plazma vylečených lidí. Dáváme to lidem, kteří nemají žádné protilátky. V časné fázi ideálně 3 dny a méně od 3. do nemocnice u člověka, který má zápal plic a nižší kyslík. A je podmínkou, aby ten příjemce neměl protilátky a ten dárce jich měl hodně. Proto moc děkuju třeba primáři naší transfuzní stanice Vítkovi Řáčkovi, který má naprosto skvělý systém propracovaný právě sledování těch možných dárců a dárců relativně sehnal hodně, protože jsme relativně malý kraj, a takže máme v našem kraji možnost podávat hyperimunní plazmu. Jistě nefunguje, dáme-li to pozdě, tam není možnost. Nebo nefunguje, dáme-li to u člověka, který už sám má protilátky. A když nemá protilátky, dárce jich má hodně, dáme to včas, tak to nepochybně na tu iniciální fázi má pozitivní vliv a je prokázán vlastně vliv na prodloužení života, čili na redukci úmrtí. Další potom je podávání nízkomolekulárního heparinu, což je látka, kterou možno znáte, když třeba letíte někam do zámoří, nebo máte trombózu, nebo někdo z vašich příbuzných měl embolii, tak je to lék, který se dává do podkožní injekce, většinou do břicha nebo do oblasti jíždí, a je to lék, který se dá dávat buď jednou denně jako prevence nebo dvakrát denně jako léčebná metoda. A my máme první práce, které prokazují, že u všech pacientů v nemocnici by se tento lék měl dávat minimálně jednou denně, u těch pacientů v těžkém stavu dvakrát denně. A někdy máme dokonce i pacienty, které mají tak strašně vysoké hodnoty krevního srážení, že se domníváme, že tam u nich probíhá na úrovni krevních cév v plíci mnohočetná tvorba krevních sraženin a možná, že i nějaká embolizace krevních sraženin odinut, takže tam dokonce dáváme léky, které rozpouštějí přímo krevní sraženiny, říká se tomu trombolíza. To všechno se děje v nemocnici, čili to nepatří úplně do té ambulantní péče, i když jsou první práce, které říkají, že možná u některých pacientů, kteří na tom nejsou úplně dobře, ale nejsou ještě v nemocnici, by se možná nějaké nízké dávky těchto injekcí dávat mohly, ale zatím je to ještě předmětem debat a není to ještě úplně jasně zodpovězeno ta otázka. Co je vynikající lék, který WHO
zajímavá věc, nerozporuje, možná protože je levný a protože je všude, tak je lék dexametazon. Je to lék, který se dává u lidí proti právě té zánětlivé reakci, která následuje až poté, co člověk má tu fázi virovou v sobě nebo viremickou, či nejdříve dostaneme virus, pak se v našem těle množí a pak máme zánětlivou reakci. Ne všichni, někteří víc, někteří míň, ale ti lidé, kteří to mají spojeno s nižším krevním kyslíkem, mají třeba pobyt v nemocnici na kyslíku nebo třeba mají už umělou plicní ventilaci, to znamená, že do nich dýchá přístroj, oni mají intubační rouru. Takový pacient má obrovský profit z podávání dexametazonu v nějaké dávce, která je důležitá pro nás lékaře, minimálně 10 dnů. A teďka se objevují první práce, které říkají, že by se možná to podávání toho dexametazonu mohlo u těch těžších pacientů dávat delší dobu. A pokud to nefunguje, tak by se možná měly dávat vyšší dávky. Což zatím lékaři tak nějak si oťukávají v celé Evropě i v zámoří. Uvidíme, jak budou vypadat další a další vědecká data. My sami v nemocnici v Hradci Králové, naši kolegové na Karimu, čili na anestezii, kteří mají nejtěžší pacienty, se uchylují občas těm vyšším hodnotám nebo dávkám kortikoidů, které skutečně dokážou zachránit život, pokud je dáváte s rozmyslem u indikovaných pacientů. A pak je celá řada léků, tady je jich napsáno mnoho, které se v některých malých studiích ukázaly jako přínosné, v dalších malých zase jako nepřínosné. Mezi nimi se nepochybně objeví něco, co třeba za dalších půl roku už bude prokázaný lék, který budeme se snažit dávat všem. Jsou tam různé antivirotika z Japonska, různé léky, které jsou třeba syntetické hormony ze střeva, které se zdá, že fungují u těch nejtěžších pacientů ve Spojených státech a v Izraeli. Je spousta možností, možná bude metodou volby také podávání aspirínu proti krevním destičkám u některých pacientů. To všechno je předmětem debat, jenom byste viděli, že ten problém covidu je samozřejmě živý a každý týden se objevují nové informace a nová data. Co je úplně zásadní v nemocnici, takzvaná léčba nefarmakologická, čili ne jako léky. Není to úplně pravda, protože vlastně kyslík je také lék a tato léčba se týká podávání kyslíku v různých podobách. Tady vidíte čtyři zdravotníky, kteří otáčejí pacienta na lůžku intenzivní péče do takzvané pronační polohy. Je to metoda, která se dělá, když má někdo otok plic, který je také provází pacienty s covidem. A vy, když toho pacienta položíte nikoli na záda, ale z těch zad na břicho, tak se mu začnou lépe prokrvovat ty zadní části plic, my tím říkáme dorzální, to jsou ty zádové části plic, které jinak leží na podložce a tady, když se dají nahoru, tak najednou ten člověk se strašně zlepší stran dýchání. A ta pronační poloha je samozřejmě obtížná, protože ten člověk je třeba nakažlivý, ten personál tam vlastně 12 hodin s tím člověkem je, různě ho musí otáčet, vlastně vy ho tak jako byste grilovali nějaký páreček nebo nějaké kuřátko a snažíte se toho pacienta, aniž byste mu vytáhli tu hadičku intubační z pusy, tak se ho snažíte otáčet, aby co nejvíc času strávil na břiše a dokážete tím, a kolegové z Itálie, z Číny a samozřejmě i naši kolegové z anestezií prokázali efekt této pronační polohy. Samozřejmě pro některé pacienty se používá tzv. ECMO, což je mimotělní oběh. Je fakt, že těchto přístrojů máme v Čechách skutečně hodně a naši anesteziologové, pokud je někdo u nás nachystán dobře na covid, to jsou naši anesteziologové, kteří mají vynikající systém různých jednotek intenzivní péče vyššího typu, kde dokážou se o mnoho pacientů postarat a myslím si, že jsme skutečně díky bohu a díky tomu, že se ta opatření ukázala být jako efektivní a počet pacientů nových už nepřibýval, tak jsme dokázali v podstatě každému tu jípku jaksi dát a poskytnout. Ale kdyby těch pacientů bylo o 2000 víc nebo o 3000 víc, tak už bychom to nedokázali. Je pravda, že i v České republice, i ve Spojených státech, tady vidíte mého oblíbence pana Trumpa a nad tím nějakou demonstraci v Čechách. Samozřejmě každý může říct, co chce. Máme u nás popírače všeho, včetně popírače toho, že je planeta kulatá. A máme i mnoho lidí, co si myslí, že skutečně koronavirus vymyslel Bill Gates nebo Soros nebo Václav Havel, ještě než umřel. To všechno je jistě možné, každý může si myslet, co chce. Je pravda, že ty kontroverze některé jsou úplně evidentně hloupé a poškozují okolí. Tady jsem vám chtěl ukázat jenom obrázek, který není úplně veselý. Je to obrázek, který ukazuje, jak na tom jsou země, které jsou bohaté. Je to asi 53 nejbohatších zemí světa.
kam Česká republika patří, když si myslíme, že jsme chudá země, nebo někteří lidé si stěžují, tak je to všechno liché, jsme velmi bohatá země, patříme mezi země s vynikajícím zdravotním systémem, ale bohužel ty výsledky některé u nás nejsou dobré. Tady je několik čísel, jenom vám třeba ukážu, že Nový Zéland v podstatě má skutečně absolutně téměř nulový výskyt v podstatě koronaviru v populaci, a jsou země jako třeba Japonsko, nebo Tajvan, nebo Jižní Korea, které se velmi dobře poprali s tou koronavirovou infekcí, mají vynikající organizační schémata, lidé poslouchají. A také ty počty lidí, kteří jdou na testování a které jsou pozitivní, jsou třeba 1%, 2%, úplně nejvíc je v Japonsku 8%. Ale to jsou čísla, třeba v Evropě Finsko má 2%, Norsko 3% lidí jsou pozitivních z těch, kteří jdou na test. A počet těch lidí, kteří zemřou z těch nakažených, je třeba v Norsku nebo Finsku třeba ani ne 0,5% těch lidí, kteří se nakazí, tak zemřou, čili to jsou krásná data. Trochu hůř na tom je Dánsko a Rusko je třeba na 22. místě této tabulky. Když se podíváme na vlastně konec té tabulky, tak nejhorší dva státy v Evropě jsou Česká republika a Belgie. V České republice prostě máme tu hrůzu, že minimálně 20% lidí, možná víc, tady to byla čísla stará několik dnů, 26% lidí má z těchto přítom na testu pozitivní. V Polsku je dokonce 45% lidí, kteří přijdou na testy pozitivní. To ukazuje, že vlastně většina té populace nemocné pobíhá někde venku bez testů, šíří tu nemoc dál. Co je také smutné, že v podstatě máme skutečně extrémní počet nových případů. Je samozřejmě to nejsou čísla, která by byla nějaká nekorektní. To jsou zkrátka čísla, která se třeba někomu nelíbí, ale jsou to pravdivá čísla. Co je dobře, tak nemáme úmrtnost jako v Mexiku třeba 9% té populace, nebo jako v části severní Itálie na počátku epidemie, kde bylo 10% úmrtnost, ale máme úmrtnost 2%. To také není úplně nízké číslo. Čili proto možná ti z nás, kdo třeba se setkávají s covidem, tak si říkají pro boha, proč budeme rozvolňovat tak rychle, proč nenecháme klid do Vánoc a aby jsme tu nemoc ještě více utlumili, protože v tuto chvíli skutečně se není z čeho radovat. A tady je odpověď na roušky. Jsou to křečci v jedné laboratoři, která se zabývala tím a zkoumala, jestli křečkům, když dáte křečkům chirurgickou roušku, jestli je ochráníte od virů. A zkoušuje to na křečcích a na morčatech a ty pokusy byly jasné, když jste v podstatě vybavili rouškami. Samozřejmě to nebylo tak, že by ten křeček měl na sobě roušku, ale ten křeček byl v takovém kotci, v takové kleci a ta klec byla komunikovala, je to vidět na té úplně pravé straně obrázku, že vlastně je tam vlastně takový ventilátor a přes něj je materiál chirurgické roušky. A když se zaizolují ti nemocní křečkové, jako byste jim dali tu roušku a ti zdraví jsou bez roušky, tak tím uděláte obrovský efekt. Čili jinými slovy, když budou roušku nosit všichni, tak hlavně chrání vlastně se ta zdravá populace, protože ten nemocný člověk nešíří tu infekci dál. A to jsou obyčejné levné roušky. Tady se podíváme na další obrázek, který je nepochybný a není o něm vůbec žádného sporu. Když zredukujete kontakty, fyzikální kontakty, to znamená kontakty člověka s člověkem, o 70 nebo na 80%, tak ještě pořád strašně moc přibývá nových případů. Když se vám podaří zredukovat kontakty o 80%, tak najednou začne počet nových případů extrémně klesat. A jakmile na 90% zredukujete kontakty mezi lidmi, což se u nás bohužel teďka v té podzimní fázi vůbec nestalo, tak ta epidemie vyhasne během několika v podstatě málo týdnů, což se u nás samozřejmě neděje, protože mnoho lidí neposlouchá, včetně některých našich milovaných, kteří nás také neposlouchají. Tak. A tady se podívám na obrázek, nebo vám chci ukázat, který se týká antigenních testů. O antigenních testech se mnoho hovoří. Říká se o tom, že to je ztráta peněz, nebo naopak, že to je něco, co nás zachrání. Antigenní testy mají tu výhodu. Je to tady, to je vlastně křivka, která ukazuje, ta šedivá část křivky ukazuje to, jak je člověk pozitivní stran PCR. To červené ukazuje, jak je člověk pozitivní stran antigenních testů. A to modré, světle nebo tmavě ukazuje, jaké má protilátky a kdy má protilátky v řádu týdnů. Je tady evidentní, že člověk nejdřív má pozitivní PCR a současně má pozitivní antigenní test. A když už mu to PCR klesá, tak klesá velmi rychle pozitivita antigenních testů. Z tohoto obrázku vyplývá to, co je naprosto zjevné, že pokud máte kvalitní antigenní testy, tak vám odchytnou drtivou většinu těch lidí, kteří jsou velmi nakažliví. Takže jinými slovy, když uděláte antigenní test lidem, kteří by třeba šli do divadla,
nebo do kina, nebo kamkoliv, nebo studentům ve vaší skupině, když máte třeba pětihodinovou diskuzi se studenty, nebo když byste si udělali test sami, třeba někdy o Vánocích, a tady velmi podporuji aktivity nového ministra, který jako propaguje tuto třeba provádění těch testů někdy před Vánoci. Je to velmi efektivní, protože vlastně pozitivita toho testu řekne, ano, tento člověk je velmi nakažlivý. Když ten test je negativní, tak ten člověk třeba může mít nějaké zbytky toho PCR v sobě, nebo je to úplně na počátku, kde ještě žádné PCR nemá, a i PCR bylo negativní, ale zejména to může stát, že třeba už člověk, který už je na ústupu té infekce, tak může mít antigenní test negativní a PCR pozitivní. Ale antigenní testy nám najdou nejvíce infekční testy, nejvíce infekční osoby a strašně nám dokážou pomoct. Tady je další obrázek, který ukazuje v podstatě data ze Spojených států, z Jižní Afriky a z Číny. A ukazuje to, co všichni víme, a to je to, že vlastně velká část pacientů v nemocnicích po celém světě se nakazila vlastně od lidí, kteří přišli, jakože nemají covid. Jsou data třeba z Jižní Afriky, že jeden nepoznaný pacient, který přišel na nějaké oddělení chirurgie a oni si mysleli, že je v pořádku, šel na nějaké pitomé slepé střevo, tak tenhle ten člověk nakazil 80 zaměstnanců, 40 pacientů a 15 lidí zemřelo. To bylo v Jižní Africe na počátku v té jarní části epidemie. V jiných těch pracích třeba z Číny, téměř polovina lidí v nemocnici, kteří dostanou covid, tak ho dostala z nemocnice, čili mají nozokomiální covid. A také tady je krásný obrázek ze Spojených států, z Bostonu a ze Severní Karolíny, že když používáte obyčejné chirurgické roušky mezi zdravotníky a těmi pacienty, či ani nejde o respirátory, tak v podstatě téměř úplně zastavíte ten komunitní přenos mezi těmi nemocnými na ty zdravé. A je tady extrémně zajímavá věc, že se stalo, že jeden nebo několik zdravotníků mělo covid a nevědělo se o tom a zpětně se dohledávali jejich kontakty. A tyto lékaři, a byla to práce z Bostonu, se starali o 226 pacientů v té nemocnici. A zjistili, že v podstatě z těch 226 pacientů, o které se starali prokazatelně pozitivní zdravotníci, sestřičky, lékaři, tak jenom jeden se nakazil. A pak, když se šlo do důsledku, tak se zjistilo, že si ten lékař chviličku povídal s tím pacientem a oba neměli roušku. Takže je evidentní, že obyčejná chirurgická rouška extrémně chrání pacienty v nemocnicích a zároveň zdravotníky před pacienty. Takže roušky, a i když se to třeba mnoho lidem líbí, jsou velmi efektivním způsobem ochrany před infekcí. Tento obrázek nebo text, který je tady dokumentován odkazy, nám říká to, že v podstatě největší riziko v nemocnici pro zdravotníky i pro spolupacienty je to, že vás někdo nakazí, když se neví o tom, že má covid. Pokud někdo má covid a vy jste jako zdravotník k němu oblečený, tak je úplně minimum případů, že byste se sami nakazili. Většinou se zdravotníci nakazí od pacientů, u kterých si o covidu neví, nebo když si zdravotníci dají přestávku a během toho jídla třeba jí dva nebo tři vedle sebe, nemají tu sociální distanci a nemají roušky. A nebo se nakazí samozřejmě mimo nemocnici. To všechno je možné. Tady to je obrázek, který ukazuje, že světlo na konci tunelu existuje. A jsou to různé specifické protilátky, které už nebudou od lidí, od dárců, ale budou vyrobeny synteticky, které se vytváří, dělá to několik společností, na trh se chystá protilátky od firmy AstraZeneca. Současně se chystá několik vakcín, ne 43, to je starý diapozitiv, jsou ještě daleko víc než těch 50 tady avizovaných. Ty vakcíny budou přicházet v příštím roce a bude na vakcinolozích, aby nám vysvětlili, ukázali, která vakcína je pro nás efektivní a bezpečná. Otázka je, co budeme dělat teď, protože ta druhá vlna jistě postupně se zmenšuje. Doufejme, že se nám to úplně nezblázní někdy díky úplnému otevření, někdy před Vánoci, takže doufejme, že než přijde další epidemie nebo další vlna, že se budeme mít čas nachystat. Doufejme, že zvládneme třeba i nějakou drobnou třetí vlnu. A pak je potřeba, aby se Česká republika nachystala podobně jako Singapur, nebo podobně jako Japonsko nebo Tajvan, které jsou na tu epidemii nejvíc nachystaný. A i takový vysmívaný Vietnam má vynikající výsledky v porovnání třeba s Českou republikou nebo s Polskem. Tady je obrázek, který je velmi depresivní, ukazuje v podstatě netopíra, pak cibetku, dromedára, čili bedlouda, pásovce, hada a pak otazník a je tam napsáno, co bude dál. Rok 2002 a 3 to bylo šíření SARSu, MERS 2012, po dalších 7 letech COVID-19 a všichni, kdo se zabývají viry, tak se skutečně domnívají, že je otázka pouze času, kdy přijde nějaká další pandemie, která může být daleko, daleko horší než situace, kterou prožíváme teď.
otázka, kterou nám pokladou naši pacienti, je, jestli pacienti, kteří jsou respiračně nemocní, mají horší průběh covidu než ostatní. A také jsou, ptají se nás třeba novináři, tak nám provokativně, jestli kouření nechrání před covidem. Nevím, kde to slyšeli, je to úplná hloupost, ale tady ten obrázek, který vyšel myslím si, že to je americké centrum pro nemoci CDC v Atlantě, které vydalo tento obrázek, který říká, že v podstatě, když někdo nemá žádnou nemoc a nekouří, tak 84% dokonce těch nemocných skončí doma a nepotřebují nic. 7% skončí na standardním oddělení a 2% na jipce a většina, drtivá většina přežije až na výjimky, když mají člověk velkou smůlu. Naopak, kuřáci, ať už současní nebo minulí, tak jenom asi polovina lidí skončí doma a velká část těch pacientů, třeba u těch bývalých kuřáků, asi 50% z nich skončí v nemocnici. Takže kuřáctví jistě není dobře, plicní nemoci také ne, ale co je extrémně vážné, tak jsou třeba choroby ledvin. Závažné postižení ledvin, třeba když někdo je na dialýze, tak je to extrémně nebezpečné. Čili jinými slovy, máte-li v rodině někoho, kdo má hodně nemocné ledviny, zejména pokud třeba chodí na dialýzu, a vy máte pocit, že jste nachlazený, nechoďte k němu, protože když ho nakazíte, tak jsou různé statistiky, že třeba skutečně obrovské procento těch lidí, co mají těžké selhání ledvin, chodí na dialýzu, nebo jsou transplantovaní, tak skončí na jipce. Vidíte, že asi podle těchto dat ze Spojených států asi 26% lidí, kteří dostanou covid, skončí na jipce s těmi, když mají ty ledvinné obtíže. A v porovnání se 2% lidí, kteří žádné ty choroby nemají. Čili tady jenom vidět, jak se to má v reálném světě. Co je teďka víc a víc pro nás zajímavé a důležité, to jsou tzv. Post-covid změny. To znamená, že covid nezůstává bez následku. Tento obrázek z jedné práce, který publikovala BBC na svých stránkách pro veřejnost, tak tady je vidět symptomy lidí v době covidu a zhruba za 2 měsíce potom. A tady je vidět, že ti pacienti většinou po covidu za 2 měsíce nejsou ještě v pořádku. Že se zadýchávají, že mají bolesti kloubů, bolesti na hrudi a zejména obrovskou únavu. A ta únava, bolesti kloubů, zadýchávání, všechny by se pravděpodobně měly do několika dalších týdnů vrátit. Ale jak ukazuje tento další obrázek, tak návrat úplné normě není jaksi zaručen. A není jisté, že se všichni pacienti vrátí, zejména pokud byli v nemocnici, na jipce, pokud byli intubováni, tak skutečně ten návrat může být někdy velmi bolestivý. A je na lékařích, aby vymysleli způsob, jak to udělat. Tady to jsou obrázky schematické od akutní fáze covidu. Je to CT, obrázek hrudníku, šipečky ukazují patologie a je vidět, že i v podstatě v řádu několika týdnů pořád přetrvávají, to je ten poslední obrázek na té pravé straně, různé takové vazivové změny, pruhy, může tam vznikat tzv. Plicní fibróza. Proto je dobré, aby jsme pacienty, který není dobře a jsou po covidu, sledovali. Existuje tzv. Postcovidový syndrom, což je jednotka, která před několika dny dostala pojmenování v Británii a celý svět ty pacienty bude sledovat v následujících týdnech a měsících, včetně České republiky, kdy od nejspíš poloviny tohoto měsíce nebo od nejdéle od ledna skutečně 400 plicních ambulancí v nemocnicích i mimo ně, čili všichni pneumologové budou mít jasný návod, co mají sledovat u lidí, kteří byli hospitalizováni pro covid, anebo kteří byli léčeni sice doma, ale po mnoho týdnů mají dále obtíže. Protože většina pacientů nemá obtíže třeba za měsíc, už jsou v pořádku nebo jenom trošku jsou unavení, ale ti, co třeba ještě po 2-3 měsících od ambulantního covidu se necítí dobře, tak to je právě ta skupina, která by se měla nechat vyšetřit pneumologem. To vyšetření nebolí, je to vyšetření posuzující symptomy, vyšetření funkce plic, které je zcela nebolestivé, pacient jenom sedí v komůrce a dýchá do takového náustku, zátěž chůzí, necháme ho chodit 6 minut a měříme, kolik má kyslík v krvi a potom nějaké zobrazovací vyšetření, minimálně rentgen, někdy CT hrudníku. A když budeme těm pacientům dělat, jak máme v plánu a jak jednáme, musím říct velmi vstřícně s úředníky Ministerstva zdravotnictví, kteří se ukázali být v tomto extrémně prozíraví a skutečně jsou velmi moderní na úrovni těch bohatých zemí západní Evropy, kdy skutečně máme program vymyšlený pro sledování těch pacientů, který něco bude, tak skutečně si myslím, že nám pak nemůže uniknout nějaké závažné postižení plic. Jistě všechno, až to začne, tak média budou o tom informovat, aby každý věděl, co může nebo nemůže čekat a kam se má obrátit. Tady jsou vidět jenom první obrázky, nebo první data z České
kotliny z východních Čech, která ukazují, že třeba na souboru našich pacientů, kteří byli v té jarní vlně léčeni v Hradci Králové a v jeho okolí, v okresu Jičín, Trutnov a Náchod, a které jsme telefonicky vyzvali k účasti na naší studii, tak jsme zjistili, že skutečně asi třetina lidí po třech měsících má symptomy, zejména dušnost, bolesti na hrudi, poruchy čichu, velkou únavu. Málo kdo má horečky, ale v podstatě takové ty známky dekondice a zadýchávání jsou extrémně časté po třech měsících od onemocnění COVID. Co je také důležité, tak část pacientů, asi 39%, má poruchu plicních funkcí, špatně jim proniká kyslík do krve a při zátěži asi 7% z nich má pokles krevního kyslíku, což je, doufejme, vratná věc. Budeme ten náš soubor sledovat, v tu chvíli už sledujeme více než 250 lidí a domníváme se, že všechny ty změny jsou vratné, ale někteří pacienti potřebují k tomu urychlení návratu plicních funkcí k normě nějakou podporu, ať už lékovou či rehabilitační, na čemž budeme v těch našich ambulancích pracovat. Co je strašně důležité, a to je chleba našich kolegů z krční kliniky a všech krčních lékařů v celé České republice, to je možnost vyšetření čichu. Víme, že poruchy čichu spíše souvisí s lehčím průběhem onemocnění, i když není to úplně zcela jasně prokázáno na všech skupinách pacientů, ale v té naší skupině jsme prokázali, že za 3 měsíce od PCR diagnostiky ještě u třetiny pacientů je pořád přítomna porucha čichu. Sice ta moje prezentace byla taková extrémně jaksi nevýrazná v tom, že tam nebyly žádné testy pro vás a nebylo to moc vědy, spíše jen takový klinický pohled na COVID, tak jsem si dovolil vám vypíchnout nějaké rady, které se týkají nejen pacientů, ale samozřejmě třeba vás, když jste třeba rodina někoho, kdo je nemocný, tak si typické symptomy, jsou to rady, které publikují Australani pro australské pacienty s COVIDem. Je nepochybný, že se v podstatě můžeme říct, že COVID může probíhat u těch mírných pacientů podobně jako chřipka. Většina těch pacientů má horečku, je to asi 90% lidí má horečku, asi 70% má suchý kašel a když nemáte horečku, tak to není úplně časté u pacientů, kteří mají COVID. Část pacientů má únavu, někdo může vykašlávat hleny, velká část pacientů, asi 20%, má horší dýchání. Bolesti v krku a bolesti hlavy také jsou pro některé pacienty jaksi provázející onemocnění COVID. Co není úplně časté, to je ucpaný nos nebo průjem, ale máme pacienty i s těmito příznaky. Čili to jsou iniciální příznaky COVIDu, které by měly v dnešní epidemii nás vést k tomu, aby jsme takové lidi posílali na testování. Takže když budou pozitivní, tak je zaizolujeme, budeme je sledovat, bude o nich vidět jejich praktický lékař a zamezíme šíření další infekce a hlavně těm pacientům umožníme v klidu se vyléčit. Jak jsem říkal, 7., 8. den může být zhoršený, proto je dobré, aby ten pacient nebyl doma sám. Tady je napsáno ještě důležitá vlastně sumarizace, že skutečně minimálně 80% pacientů, kteří mají COVID, tak má bezpříznakový COVID anebo velmi lehkou chorobu a nepotřebují žádnou nemocnici a do 2 týdnů jsou v pořádku. Jistě oni nejsou úplně v pořádku, jakože jsou úplně nejlepší na světě, jistě by nezaběhli 100 za 15 vteřin, ale jsou to lidé schopní normálního života a nemusí vyhledat nějakou lékařskou péči. Jenom by měli rehabilitovat a budeme se snažit jako plicní společnost, plicní fyziologická dát rychle na náš web pro pacienty návod, jak rehabilitovat. Budeme se snažit dát vlastně tu informaci mezi pacienty do pacientských organizací, protože si myslím, že pak rehabilitace opatrná u těchto 80% lidí dokáže urychlit to zlepšování jejich klinického stavu. Zbylých 20% nebo zbylých 15% lidí, kteří mají tu těžší formu, tak ti mají poruchy s dýcháním. Asi 5% jsou pacienti, kteří můžou být v kritickém stavu a je nutné, aby byli v podstatě v péči právě jednotek intenzivní péče. A kvůli těmto 5% nebo 6% pacientů je právě ona psychóza s těmi lůžky, protože když si vezmete, byste měli třeba 1 milion lidí nemocných nebo 500 000 lidí nemocných, tak z toho, když by jenom 5% bylo v tom kritickém stavu, tak vám to úplně zahltí vlastně jednotky intenzivní péče. Proto se každý stát, i ten nejbohatší jako Německo, Francie, bojí velkého počtu pacientů najednou. Co je důležité, tak v podstatě pacient, který mu je dobře, tak se může stát za jeden týden
velmi těžce nemocným. Takže je potřeba se jaksi o ty naše nemocné starat, máme-li v rodině, rozhodně nenechat doma samotné zavřené, aby nikoho nenakazili. To není správný postup. Tady jsou vidět čísla o tom, kolik lidí umírá v různých databázích. My víme třeba, že zdravotní péče a zdravotní systém v Německu, který je skutečně extrémně dobře nastaven, tak tam skutečně umírá méně než procento populace. V českých zemích nebo v Čechách je to teďka možná přes procento ke 2%, ale celkově je pravděpodobné, že v podstatě s tou jarní vlnou, že to číslo bude menší. Takže Čechy se blíží, nebo Česko se blíží Německu v mortalitě. Samozřejmě byly chvíle, kde třeba severní Itálie, tam byla tragicky, ale to by nebylo tím, že Italové jsou špatní, nebo ne, nebo že dělají něco špatně, nebo jak se někteří naši hloupí představitelé smáli, nebo je zesměšňovali. Italové zkrátka měli tolik pacientů, že nebyli schopni je umístit na výdipky, protože tam bylo tolik lidí nemocných, starých, že v podstatě se nestihli vůbec ubytovat v té akutní péči a akutní péče jim v podstatě nemohla být poskytnuta, protože bylo moc jednu chvíli. Co je důležité, jsou otázky, jestli může člověk být znova infikován. Je pravda, že to se přesně neví. Máme už i v Hradci Králové, v Praze, v Tomajově nemocnici, na Vinohradech jsou případy, že se pacienti znova objeví, znova jsou nakažení a u některých dospělých ta nemoc probíhá mírnější formou,